Báro, kam se cpeš? No, já úřadu. Báro, ahoj. Ale oni mají fakt velký gauč doma, jako, ale když se tam mají nastarat všichni, to je hrozný. Tak pojď nahoru, Banu, ale to jako já nevím. To se vejde na gauši. Ale ne, když tam jsem ještě já. No tak to se nikdo nepočítá. No. Ahoj. Ahoj, babičko. No, jo, děkuju. Ona si prohlíží obrázky, veď. Strašně pěkně. No, tam potomky si prohlíží. Tak lidi tam za nima taky. Je tam za nima. Argo. Tam za nima. Hele, Čímič, jak jsem poslal Valentína Half Martě asi, jo. Co? Co říkáš? Jak jsi mi poslal Valentína Half ty fotky, jak Agi, tam má. jdi za nima. Já jsem tam dal kočky a to jsou hejbací. Oni se nehejbou tady v tomhle tom. Aha. Báro, ty se chceš otočit? A tobě jsem poslal ale mailem, ne? A mě Ty si kočky. Ne kočky, Milan. Když si poslal normálně, teda jako přes Valentína, Valentín Huff, že já si na ně dávám, tam měl fotky. A to jsou moje kočky z Hostivic. No. Nevíš? No to jsou gify, ty se mají hejbat. No. Jo. A ono jak to tam, no. A tam ty babky starý, tak jsem tam napsal, ty jsou taky tvoje kamarády po kočky. Tak no ale já už teda ani nemusím být. Já jsem tady. Že Jsi si někde na pod s tím stolem. papánem, popsal jsem tyhle, ty smrabacha Kubo, můžu na tebe skočit za chvíli. Tak čumí to jídlo. Žofie, budeš na YouTube. No, že jsi se ráno česala, teda. Žofii, Do Žofie se česala. já jsem se česala. Tak se otoč, Báro. No Báras, ať se neotáčí, dokud Žofina nesleze, protože jinak jako já budu být přeražený nohy. Báro. Tak bač, šup. Ty Dobrý. vole, ty seš... No balván, tady je druhý. Ari, pojď sem. Pojď tady. To stejně. No, jestli mi na mě skočí, jak mi přerazí nohy teďka. No, jako já se klidně můžu stěhovat, je tak.